sama se všem, i s tebou. Vážená zarmoucená rodino, příbuzní a přátelé, shromáždili jsme se tady v kostele svatého Michala Archanděla v Litvinově, aby se rozloučit při této zadušnější svaté s naším drahým zemřelým bratrem panem Janem Horvátem, který zemřel náhle ve čtvrtek 4. června tohoto roku věku 60 let. Chceme Bohu při této oběti nejsvětější děkovat za jeho život, za všechno dobro, které vykonal, všechnu lásku, kterou rozdával, za jeho angažovanost, za jeho otevřené srdce. Ale chceme také vyprošovat pro ní Boží milosrdenství a radost většího života, aby Pán odpustil hříchy, které spáchá ze své slabosti a přijal to k sobě do nebe. Na začátku to věci nejsvětější upřímně lítujeme všech svých hříchů. Bez poslání uznávat duše, Pane, smíluj se nad námi. Pane, smíluj se nad námi. Přišel jsi pozvat hříšníky, Kriste, smíluj se nad námi. Kriste, smíluj se nad námi. Sedíš po pravici Otcovi a zastáváš se nás, Pane, smíluj se nad námi. Pane, smíluj se nad námi. Smíluj se nad námi, Všemohouce Bože, odpusť nám hřích a doveď nás do života věčného. Modleme se. Bože, ty se smilováváš a odpouštíš, vyslyš naše prosby za svého služebníka Jána, kterého si k sobě povolal, splň jeho naději a víru, uveď ho tam, kde je náš pravý dom, a dej mu věčnou radost. Prosím o to skrze tvého Syna našeho Pána Ježíše Krista, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věku. Amen. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Římanů. Bratři a sestry, žádný z nás nežije sám sobě, ani neumírá sám sobě. Neboť žijeme-li, žijeme pro Pána, umíráme-li, umíráme pro Pána. Ať tedy žijeme nebo umíráme, patříme Pánu. Vždyť právě proto Kristus zemřel a vstal k životu, aby se stal pánem nad mrtvými i živými. Všichni přece budeme stát před Božím soudem. Vždyť v písmu se říká, jakože jsem živ, pravý Pán, přede mnou poklekne každé koleno a každý jazyk bude velebit Boha. A každý z nás tedy bude muset sám sebe vydat Bohu účty. Slyšeli jsme slovo Boží. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádá. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádá. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádá. Dává mi prodlévat na svěžích pastvinách, vodí mě k vodám, kde si mohu odpočinout, občerstvuje mou duši, vede mě po správných cestách pro svoje jméno. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádá. I kdybych šel temnotou rokle, nezaleknu se zla, vždyť ty jsi se mnou.
Tvůj kýj a tvá hůl, ty jsou má útěcha. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádám. Prostíráš pro mě stůl před zraky mých nepřátel a hlavu mi mažeš olejem, má číše přetéká. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádám. Štěstí a přízeň mě provázejí po všechny dny mého života. Přebývat smím v Hospodinově domě na dlouhé, předlouhé časy. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádám. Povstaňme. Aleluja. Vzkřísím den poslední pravý Pán. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vámi i s tebou. Slova svatého Evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Ježíš řekl svým učedníkům: ať se vaše srdce nechvěje, věříte v Boha, věřte i ve mne. V domě mého otce je mnoho přibytku. Kdyby nebylo, řekl vám, že odchází vám připravit místo. A když odejdu a připravím vám místo, zase přijdu a vezmu si vás k sobě, abyste vy byli tam, kde jsem já. Cestu, kam já jdu, znáte. Tomáš mu řekl: Pane, nevíme, kam jdeš, jak můžeme znát cestu? Ježíš mu odpověděl: já jsem cesta, pravda a život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mne. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Posaďme se. Smrt blízkého člověka naplní naše srdce bolestí. Každé loučení s drahým zemřelým je smutné. Uvědomujeme si v tomto okamžiku křehkost, pomývost našeho lidského života. Uvědomujeme si, že nejsme páni nad životem a smrtí. Že nemůžeme ani o vteřinu tento život prodloužit. A my věřící si uvědomujeme, že jsme v rukou Boží. Že z Boží naruče jsme vyšli a do Boží naruče směřujeme. A tento život to je cesta. A smrt to je brána. Brána do nového života, do života věčného, tam, kde náš pravý domov, jak jsme to slyšeli ve vstupní modlitbě. A délku té cesty určuje Bůh. I pro našeho bratra Jana určil délku 60 let a pár měsíců. Ještě minulý rok jsme slavili jeho narozeniny a už dnes musíme se s ním loučit. Nikdo asi nepřipouští, že tak rychle Pán si povezme k sobě. Ale je to tajemství, před kterým musíme se sklonit. Tajemství, které nemůžeme nějak pochopit. Ale musíme věřit v to, že Pán ho vzal v tom okamžiku, který byl pro něj nejvhodnější. Protože Bůh je náš milující Otec. I On volá nás zpátky k sobě, abychom si odpočinuli po utrápách, po starostech toto život.
I proto i našeho bratra Jana vezal k sobě a nás zanechal smutné, protože jsme ho měli rádi. Vaše tady přítomnost je svědectvím o tom, že byl to člověk, který nežil pro sebe, ale pro druhé. Věnoval se nejprve své rodině. Žil pro svou manželku Floru. Žil pro své syny Jana, Davida, Marka, Romana a Lukáše. Pro jejich rodiny, pro své vnoučata. Honzíka, Milánka, Ničku, Sáru, Karolinu, Nikolu, Vanesku a Marečka. Ale žil také pro druhé lidi, zvláště pro romské obyvatele, a věnoval svůj život jim. A v poslední době romským dětem, které se scházely v Janově pod zaštitou charit. Věnoval jim svůj čas, učil jim rojštinu, vyprávěl jim o dějinách romského národa a snažil se jich povzbuzovat, aby na tu tradici nezapomněli, aby to uchovali v sobě. Byl to velmi vzdělaný člověk, který dokázal o tom krásně povídat. Takže poslední léta zasvětlil tým dětem, té nové generaci, která bude určovat zdejší poměry už za 10 let. A to je dobrá investice, protože to, co jim předal určitě, zůstane v nich. A doufejme, že budou to ve svém životě naplňovat a budou ho také napodobovat. Určitě jim dával příklad i svým životem, tím, jak žil, jak mluvil, jak se vyjadřoval. Byl učitelem těchto dětí. Měli jsme ho rádi, protože viděli jsme, že je to člověk, který se tomu opravdu věnuje, žije proto. Proto byl jsem rád, že jsem byl pozván na jeho narození, nebo to pro mě překvapení, ale také je velká podsta, že jsem se mohl zúčastnit jeho narození. Dnes se s ním loučíme. I nemusíme se bát, že to dobro, které vykonal, bude zapomenuto. Ne, to bude všechno odměněno u Boha. Pán Bůh na každý jeho dobrý skutek bude pamatovat. Už pamatoval 4. června, kdy se s ním setkal. Zase tváří v tvář. I za to dobro, které vykonal, bude odměněn. I tak, jak jsem vám říkal na začátku mše svaté, chceme za to dobro, které konal, Bohu děkovat. Bo byl velkým dárem pro vaši rodinu, pro vaše příbuzné, ale také pro naši společnost. Zvláště tady pro janovskou společnost. Velký, velký dar pro charitu. Ale víme, že každý člověk hříšný a slabý a před nejsvětějším Bohem nikdo z nás není bez hříchu. A proto chceme také prosit Pána při této přísvátě, aby mu odpustil hříchy, které spáchal z lidské slabosti. A přijel ho tam, kde je náš pravý domov, o kterém jsme slyšeli v dnešním evangeliu, kde je místo pro každého z nás. Pro každého z nás. Každý z nás je pozvány. Pozvány do nebeského království. V domě mého Otce je mnoho přibytů. Připravím vám místo, zase přijdu a vezmu si vás k sobě, aby byste byli tam, kde jsem já. I pro také, pro našeho bratra Jana je tam připraveno místo. I Pán si ho vzal 4. června k sobě. A proto, i když jsme naplněni bolesti a žálem,
Přejme mu nebe, přejme mu radost věčného života. A rozlučme se s ním slovy nashledanou v nebi. Protože to rozloučení znamená, že my také chceme do nebe jít. Abychom se s ním jednou tam mohli setkat. A radovat se v nebeské slávě. Nashledanou v nebi, náš drahý a milovaný manžel, tatínku, tchanie, dědečku, bratře, švagře, styčku, pane Jene, nashledanou v nebi. Tam u nebeských brán nás očekávej, abychom se tam všichni mohli jednou sejít a spolu s tebou se radovali v nebeské slávě. Nashledanou v nebi, odpočívej v pokoji. Povstaňme. Po vzbuzení slovem Ježíše Krista obraťme se modlitbou k Bohu všemohoucímu Otci, do ní vložme svou bolest, rozloučení s naším zemřelým bratrem Jánem. Víme, že Bůh je s námi a že o naší bolesti ví. On je Panem života, a proto k němu s důvěrou volejme. Bože, posilni v nás důvěru, že tvá láska je silnější než smrt. Prosíme tě, vyslyš nás. Děkujeme ti za život bratra Jana a prosíme tě, pomáhej nám, abychom na něho nezapomínali ve své modlitbě. Prosíme tě, vyslyš nás. Upevni v nás naději, že všechno, co jsme s naším zesnulým prožili, zůstane nejenom ve vzpomínkách, ale bude odměněno tvou láskou. Prosíme tě, vyslyš nás. Odměň jeho práci a oběti, zvláště poslední nemoc účastí na slávě svého vzkříšeného syna Ježíše Krista. Prosíme tě, vyslyš nás. Potěš všechny zarmoucené útěchou, která pramení z tvé otcovské dobroty. Prosíme tě, vyslyš nás. Posiluj nás ve víře, že čas pozemského života, který nám byl tvou štědrostí darován, je přípravou na setkání s tebou. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože, ty dobře znáš tajemství našeho života. Nauč nás moudře prožívat každý den, který nám ve své dobrotě a štědrosti dopřáváš. Pomáhej nám, abychom s vírou přijímali to, co je bolestné, jako účast na kříži tvého syna, který zvítězí nad smrtí, neboť on s tebou žije a králuje na věky věků. Amen. Posaďme se. Požehnaj, Hospodine Bože, celého světa, s radostou přijali chleb, který ti přináší, je to plod země božské práce, a se sám chlebem věčného života. Požehnaný jsi, Bože, na věky. Požehnaj, Hospodine Bože, celého světa, což jsme přijali víno, které ti přináší, je to plod dřeva, plod lidské práce a stan tvojím duchovním. Požehnaný jsi, Bože, na věky. Modleme se, aby Bůh přebět své církve, ať ji přijme ke své slávě, tak spáse světa. Bože, tvůj syn se vydal v oběd za naši spásu, přijmi náš účast na jeho oběti, ale já tvůj služebník Jan, který v něho věřá doufá jako v laskavého spasitele, nalezne v něm milosrdné posohovce, prosím o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Obstajme. Pán s vámi, i s tebou, zůru srdce, máme je u Pána, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé, v pravdě je důstojné a spravedlivé, dobrá spasitelné, svaté Otče všemohouci, věčně Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky.
skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť jen nám zazařila naděje, že vstaneme z mrtví, nevyknutelno smrti na sice sklíčuje, ale utěší na zaslíbení věčného života. Vždyť život je to v tebe věří nezahyná, ale ve smrti se naplňuje. A když se rozpadne naše pozemské obydlí, dostaneme u tebe domov věčný. A proto za dězními sboru, které stojí tvého trůna ustavičně ti slouží, a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Svatý, svatý, svatý Pán, Bůh zástupů, nebe i země jsou plny tvé slávy. Hosanna na výsoste, požehnaný jež přichází ve jménu Páně. Hosanna na výsoste. Pravdě si svatý Bože, si pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dáry a posvěd, jak se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chleb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho přítmí, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kálich, znovu tím vzdal díky, dal svému učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni, toto je kálich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchu. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry, tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto konáme tam Otče a Matku smrti a vzkříšení tvého Syna. Obětujeme ti chleb života, kalich spása, vzdáváme díky za to, že smíme stát před tebou a můžeme ti sloužit. A v pokoře ti prosím, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, shromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj Bože na svou církev po celém světě, vedí dokonalosti lásky. V jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Janem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj na svého služebníka Jana, který odešel z tohoto světa k tobě. Byl pokřtěn v Krista, stal se mu podobným ve smrti, dal se mu podoba i ve vzkříšení. Pamatuj také na všechny bratry a sestry, zesne v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi, nade všemi, dej nám věčný život ve společenství se svatou Pánou a Bohorodičkou Márií, s jím snoubencem svatým Josefem, svými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa, se svatým Michalem Archandělem a těsnými chváním a oslavujeme skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče Všemohouci v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věku. Amen. Povstaneme a pomodleme se modlitbu, kterou nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jenž jsi na nebesi, posvěd se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme naši viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého Bože a dej našim dům svůj mír.
Smiluj se nad námi a pomoz nám. Ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme bezpečí před každým zmatkem. A s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť Tvé je království i moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, Ty řekl svým apoštolům, odkazuj vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle i naplňuj pokojem a veď k jednotě, nebo Ty žiješ a králuješ na věky věku. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, daruj nám pokoj. Chlebe ránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa, blahoslaví, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Páne, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Posaďte se. Věčné světlo, a tím svítí, Páne, u Tvých svatých na věky, kdy Ty jsi plné dobroty a lásky. Páne, dej mu věčné odpočinutí a věčné světlo, a tím svítí u Tvých svatých na věky, kdy Ty jsi plné dobroty a lásky. Modleme se. Bože, Tvůj si nám zanechal ve svatosti svého těla pokrm na cestu do věčnosti. Prosíme Tě, dej, jak náš bratr Jan dojde, až k věčně hostině v Tvém království, skrze Krista našeho Pána. Amen. Dobrý den, drahá rodina, přátelé, vážení srdeční hosté. Dovolte mi, abych řekl pár slov o našem tatínku. Smutek je vlastně beznaděj a velké množství slz, to je to, co tuto vzduchu chvíli vidí před sebou a také to, co cítí ve svém srdci.
bolest, která je v této zemi, hlavně v našich srdcích přítomná, vychází z těžké životní ztráty. Opustil nás milovaný otec, manžel, dědeček, strýc, přítel, kolega. Bojovník lidská práva, rovnoprávnost, velká republikánská osobnost, básník, prozaik, jako vlád. Jeho odchod z tohoto světa byl těžký, rychlý. Neočekávaný. Zradil jej orgán, na který se nevíc vlédá, a to jeho srdce. Bojoval statečně. I přes přízeň osudu vydržel do chvíle, než nás ho rozhodl uvidět. A mít nás na místě. Do posledního okamžiku na tomto světě se snažil, aby na něj mohli být právě vyšší. Můj otec se pro mě jako blízké stal ideálem. Nejen to, jak člověk měl prožít svůj život, ale jak bojovat a žít zrovna páteře a nikdy nezradit se ideálem. Žil tak, jak se žil. Dovolte mi, abych vás teď jeho životem provedl a trochu inspiroval. Můj tatínek se narodil před 60 lety do obyčejného ruského rodiny v Rovci. Na své dětství vzpomínal rád. Všichni si jistě vzpomínáme, jak nám líčil z pomníku, jak každé ráno běžel k pekařovi čerstvé dovolky a kuličky ke světě. Od malička se cítil jiný než ostatní. Patřil k těm lidem, kteří se nedávali zatím ve společnosti knihy. I proto večer dní svého dětství trávil doma s knihovnou v knihovně. Právě láska k literatuře si určila jeho osud. Jeho tatínek byl viděl. Vždy chtěl, aby se alespoň jeden z jeho dětí měl dobře, aby nemusel tvrdě pracovat. A tak nás skončil do konce. Vždy chtěl, abychom se měli lépe než otec se zemřel zámečníkem, jinak ani nebyl. Poté nedokonal na vojnu, vzal si po mamiku flou. Dělal vše pro to, aby nás nebezpečil, abychom se měli co měli. V 80. letech začal zajímat rodinu v Rusku. Po roce 1950 se aktivně zapojil do ruského vojáce vašeho hnutí. Byl poslancem městského úřadu v Vítovci ve ruské tajemky v ruské občanské iniciativy. Působil také jako šéf redaktor vystudoval střední knihovnu z Růžku. Od roku 1994 pracoval jako dokumentarista v Muzeu ruské kultury. Byl také ruský poradce v sociální pracovní na magistrátu města. Působil v neziskové organizaci Kinderma Service a Freitag. Byl také jako ruský pedagogický asistent našeho Lefa v Ostravě. Vyučoval romštinu na obchodní akademii v městě, na Slezské univerzitě v Ostravě a dokonce i na Palacké univerzitě v Olomouci. Neustále jsem se stěhoval. Táta hledal svůj domov a svůj osud, tak jako naše předchůdce dalekých domovů. V roce 2006 jsme se po Vánocích přestěhovali sem do Jarova. To byla naše osobní stanice. Tady táta dožil svá poslední dne. Litvínově pracoval jako sociální pracovník v Karitě Mostu. Poté přišel do Janovské hrubinské pravé domů, kde učil janovské děti historii, roušení, tradice. Vystřídal spoustu povolání a všechna se byla pak od té štěstí. Vždy chtěl pomáhat ostatním. Chudý, slabý a těm nejšťastný. Takový byl. Pomáhal tam, kde bylo třeba. Stál při nás vždy, když jsme ho potřebovali. A nikdy ve své lásce k nám, našim dětem, ke své ženě povedl. Stejně, jak vychoval nás z bratry, vychoval tak i své vnučky a vnučata. Učil nás nejen lásce k bližním zvířatům, rodině, zemi a rodině, ale především lásce k životu. Učil nás lásku k našem dorostu, kromě tebe. To můj otec naučil mě, mé bratry, naše děti, že třeba mít v životě silný. Chtěl, abychom byli na sebe hodnotu, nelhali, nekradli, žili poctivě a tak krásně a potřebně. Nikdy nemáme zapomenout na to, kdo nás na tento svět přivedl a vyhrál.
nikdy za to nemůžeme své. Nabádáme, abychom nezapomněli na svou lidskou důstojnost, charakter, vždy, abychom zůstali člověkem. Otec odešel a byl věrný svým ideálům až do konce, zůstane v každém z nás, bude žít v našich vzpomínkách a budeme vzpomínat na společné chvíli. Navždy ho uvidíme při pohledu do očí našich dětí a vnoučat, při vyprávění rodinných anekdot, uslyšíme zvučný smích, ve smutných chvílích našich životů cítíme jeho laskavý dotek a tichý hlas, který nám vlévá do naděje, protože můj otec, Jan Horvát, sice opustil tento svět, ale dokud mi nedopustí, aby vzpomínka na něj zamítla, tak bude žít i na nebe, bude žít odpoznání smrti, dokáže vyhrát, bude žít v našich srdcích, ve svém díle, ve svém dalších. A my si ty pomůky na něj budeme vyčkat. Protože můj tak nevím, jestli to zaslouží. Za to, jak to byl, to jsou pro nás všechno udělal. Milujme ho i nadále, radujme se z toho, kdo byl, těšíme se z přítomnosti lidí, které tak bylo a nikdy na něj nezapomněme. Všeho bylo to tvé mysle a mám se pro mě udělat. Várom Manu Žogela, no oleske sú patelas, áčl Andre Amandar. Dživela Andre Amare Leperibena, Andre Oda, soj ketane zleha prečidilem. Várom Manuž o Jankus Horvá, o mukleká do svetos, no okána, amen adumukeha, hej o Leperiben prelestete merel. Akor dživela durede. Dživela odoj, katales nacirdela avri, ani o Meriben. Dživla Dureder Andre Amare Jila. Andre Peskiri Buti, Andro Peskere Verši, ta Amen Šoha prelesta na Bisteras. Mukin Mante Penen Leskeri Gojaver Lava, Sarjov Rado Penelas, Pativ Des, Pativ Arakes, Ačende Vleha. Dovolte mi ještě, abych vás uctil jeho básní. Oblíbenou Černá růže Kali růža. Černá růže vyrostla, nezvaná, nechtěná, nezasazená. Komu je třeba? Černé oči pláčou. Proč pláčou? Není, kdo by černou růži zalil, kdo by jí dobré slovo dal, a přece tu roste dál. Černé oči, proč pláčete? Zakoušela hlad a bídu, mráz, vyprahlo z žal, kdo se slitoval? A přece tu roste dál. Černé oči, proč se usmívají? Že ta černá růže sama už není. Bílá sestra roste vedle ní. Jak jsou krásné vedle sebe. O všechno se podělí, spolu porostou a jedna druhé nedá zahynout. Kali růža. Kali růža barilia, nikolana sadzindia, nikolana vičindia, kaski kampila. Kale jakha, soski onroven. Niko pri kali růža, páni načivel, láčo lavna penel, diken ake, mek dživel. Kale jakha, soski onroven. Ošil, ebok, omeriben, andro jilo opáriben. Savru chalas e kali růža, diken, mek dživel. Kale jakha, soske jon asan, kodi kali růža i marnáne korkory, hinla pární peňory. Savé šukár hine, jak paš aver. Savru hapen ulaven, jak paš aver chudela, te merel nadela. Thank you.
skrze